Max. Jo, Filip, čau. Dobrý den, já bych se vás chtěl zeptat na pár otázek. Dobře, tak ahoj. Já bych se chtěl zeptat na pár otázek. Vy jste napsal knížku Gump. Mě by zajímalo, jestli když jste tu knížku psal, myslíte si, že to lidi změnilo nějak? Tak myslím si, že jo. Dneska, když vlastně už je to, jsou to 3 roky od napsání té knížky a vlastně skoro každý den mi někdo napíše novej, kdo tu knížku čet nebo ten film viděl, a když vidím, co to dělá jako za energii, jakou další vlastně energii to vytváří, jak to pomáhá, kolik třeba škol chodí pomáhat ve jménu Gumpa do útulku, nebo kolik lidí si vzalo pejska z útulku právě kvůli Gumpově knížce nebo filmu, tak samozřejmě mám pocit, že jako to mění ten svět kolem. Od kdy jste takhle začal jako pomáhat těm psům nebo zvířatům takhle různě? Tak asi když mi bylo 19, tak já jsem pracoval na Nově. A napadl mě takový jeden koncept, že udělám pro jeden útulek v Písku takový koncert, který se jmenoval tenkrát Psí party, a ten výnos toho koncertu vždycky tomu útulku jako budu věnovat. No a takhle se těch koncertů tenkrát udělalo asi 12 nebo 13, takže vlastně jako od těch svých 18, 19 se už tomu takhle aktivně věnuju. Nejdřív to bylo tak, že jednou za rok jsem vlastně vždycky tak jako měsíc předem začal dělat nějaký jako tenhle ten koncert, a teď asi před 6 lety jsem spolu založil organizaci, která se jmenuje Se psem mě baví svět, tak té práce pro tu organizaci je teďkon víc. A chodíte jako takhle někdy za těma psama, jako do toho útulku? Vozíte jim něco? Taky chodím, taky vozím. Jsme i ve spoustě takových jako kauz, kdy se třeba řeší nějaký týrání, nebo se řeší množírny, nebo tak, takže se jako aktivně toho účastníme a snažíme se tomu pomoct. Jde na vás vidět, že vás to baví. A jako rád bych se vás zeptal, chcete to dělat na furt, nebo byste chtěl jako s tím někdy skončit, máte nějaký svůj čas? No, já si myslím, že to člověk vůbec nemůže vnímat jako práci tohle. To je tak asi jako když by tě bavilo plavání, tak tě bude bavit vždycky, si myslím. Takže takhle nějak je to i s těma pejskama. Jsou lidi, kteří ty pejsky mají rádi od dětství, a neznám teda nikoho, kdo by je, když je jednou měl rád, tak by je rád přestal mít. Spíš znám lidi, kteří třeba to tak jako neprožívali tak úplně zásadně, a pak když si nějakého pejska vzali, tak je ten pejsek změnil. A třeba těm lidem je pak líto, že ten pes jim tak změní ten jejich život, a říkají si, že je strašná škoda, že si je třeba vzali, až když jsou starší, a že vlastně ten svůj život s těma pejskama neprožili. Takže myslím si, že já s těma pejskama už dožiju. Tak to je od vás hezký teda. Tak jo, tak já vám moc děkuju. Děkuju, tak se mě hezky. Vy taky, nashledanou. Jinak máte moc hodnýho psa. Jo, děkuju.